Dobrý den, vážení diváci. 37. zprávy kabelové televize Štětí jsou připraveny a já vás vítám při jejich sledování. Doufám, že se tentokrát nic nepokazí. První příspěvek je od pana starosty a týká se závěru jednání městské rady. Pan místostarosta pohovoří o městském koupališti a o bytové politice v našem městě. Dále jsme navštívili Akademii žáků zvláštní školy, kteří se touto akcí loučí se školním rokem. 2 roky utekly jako voda a je tu opět festival dechových orchestrů. V dnešních zprávách uvidíte první část reportáže týkající se FEDA. A na závěr se podíváme na soutěž hasičů o pohár města. Vážení diváci, štětští občané, než vám podám informaci z posledního jednání městské rady, chci vám poděkovat za vynikající atmosféru, kterou jste svým zájmem vytvořili všem účinkujícím na 20. ročníku Festivalu dechových orchestrů. Ještě jednou za pořadatele děkuji. A nyní vás budu informovat o závěrech z jednání městské rady. Městská rada vzala na vědomí informaci Hasičského záchranného sboru Litoměřice o zásazích v měsíci květnu v našem městě. Jednalo se o 6 menších požárů. Dále městská rada vzala na vědomí informaci o soutěži hasičských družstev, která se uskutečnila 17. června na našem stadionu. Zúčastnilo se celkem 20 družstev. Za organizaci soutěže bylo poděkováno Sboru dobrovolných hasičů Štětí. Městská rada vzala na vědomí zprávu z jednání s inženýrem Zadražilem z okresního úřadu Litoměřice ohledně přípravy odkanalizování našich obcí. Nejprve bude zajištěna studiová dokumentace. Městská rada doporučila městskému zastupitelstvu ke schválení pořízení plynofikačního generelu na zavedení plynu do obcí Radouň, Chcebus, Brocno a Čakovice z Hoštecké větve. Přeji dobrý den. Rád bych zhodnotil první měsíc provozu koupaliště s novou investicí, kterou jsme realizovali na koupališti, to je ohřev vody. Tato investice nám umožnila ohřívat studniční vodu zhruba na 20 až 24 stupňů teploty podle venkovního počasí. Takže v těch nejteplejších dnech jsme měli vodu 24 stupňů teplou, což zřejmě vyhovovalo, neboť návštěvnost se pohybovala kolem 1500 lidí denně na koupališti. Řekl bych, že to je velice povedená investice pro příští roky. Připravuje zastupitelstvo na koupališti další. Nejprve by to měla být generální oprava bazénu, poté minigolf, tobogán a další zajímavé věci, které zatraktivní toto krásné místo ve Štětí. Druhá věc, které bych se rád dotkl, jsou prodeje bytů, tak, jak o nich jednalo městské zastupitelstvo. Městské zastupitelstvo v březnu při rozhodování, zda prodávat či neprodávat, mi uložilo úkol zpracovat pro toto rozhodnutí celkovou koncepci bytové politiky města a v souvislosti s ní i návrh na prodeje bytů. Na zasedání 22. června jsem předložil tento materiál. Zastupitelstvo o něm dlouze diskutovalo a nakonec rozhodlo nepřistupovat ještě ke konečnému rozhodnutí. Uložilo mi do října vypracovat návrh vyhlášky na prodej bytů se všemi podrobnostmi a eventualitami. Chtěl bych
předeslat, že moje návrhy jsou k občanům velice šetrné a pomáhají všem, aby si bez problému byt zakoupili a snadno tak získali cenný majetek. Pro příklad chci uvést, že jsem zhotovil tabulku, kolik zaplatí nájemník a kolik kupec do roku 2010. Takže v roce 2010 nájemník i kupec budou mít zaplaceny stejné peníze. Možná, že ten, kdo využije možnosti stavebního spoření, ještě méně než nájemník. A přitom konečný stav bude takový, že nájemník bude stále nájemníkem bez majetku, kdežto kupec bude mít majetek v hodnotě dnešních bratrů 500 tisíc. Dále chci přislíbit všem, že než přistoupíme k prodeji, budeme velmi často diskutovat s občany, podrobně vysvětlovat všechny výhody a pravidla, neboť považujeme důkladnou osvětu za nezbytnou pro správné rozhodnutí. Takže nemějte strach z prodeje bytu. Pásmo písniček, básniček a scének si pro své rodiče, příbuzné a známé připravili pod vedením svých učitelek děti ze zvláštní školy ze Štětí. Celou akademii, která se uskutečnila 27. června v 14:30 v malém sále kulturního střediska, uváděla žákyně 9. třídy Petra Toráčová. Na úvod přečetla vlastní povídku, se kterou vyhrála literární soutěž v Roudnici nad Labem. Pak následovaly lidovky v podání smíšeného sboru žáků 1., 4. a 7. třídy a pak jsme si mohli poslechnout spoustu básniček, zasmát se u scének a reklam, podívat se na loutkovou pohádku o červené karkulce a hranou pohádku o Jeníčkovi a Mařence. Připraveno bylo i jedno taneční číslo. Všechno šlo jako na drátkách a děti byly perfektně připravené. Celou akademii zvládly na výbornou. Letošní rok má krásně kulatý letopočet a kulatou číslici měl i ročník festivalu dechových orchestrů neboli FEDO. Byl již 20. Celé město bylo v plné parádě, všechno připravené, nově natřené a krásné a FEDO mohlo začít. V pátek o 14 hodin hráli na Novém náměstí postupně všechny zúčastněné kapely několik skladeb jako pozvánku na předvečerní koncert na Husově náměstí. Poté se vydali krátkou ulicí na radnici, kde byli představiteli města slavnostně uvítáni. Zastihli jsme polskou a dánskou kapelu. Skupiny před vlastním zahájením festivalu dechových orchestrů. V 17:30 začal na Husově náměstí první přehlídkový koncert.
Koncert zahajovala německá dětská kapela, neboť původně avizovaná kapela z Holandska byla v té době ještě na cestě a rakouská se nedostavila vůbec. Dirigent krátce promluvil k publiku a dokonce česky, což bylo velmi sympatické. Koncert uváděl střídavě Jaroslav Suchánek a Stanislav Tatar, který zaspíval všem známou a Němci milovanou písničku Škoda lásky. Poté nastoupila polská hornická kapela, která sebou přivezla i zpěvačku, takže jsme si mohli vyslechnout několik polských písniček. Jako třetí vystoupil již zmiňovaný dánský orchestr, který si kromě bezprostřednosti přivezl i repliky historických nástrojů z dob vikingů, to je asi 1100 až 500 let před Kristem. Repliky byly vyrobeny z bronzu a kromě toho, že vypadaly impozantně, měly i skvělý zvuk. V sobotu od rána vyhrávali orchestry na pěší zóně. Zajímavý byl šalmajový orchestr z Německa. Ve 10:45 hrála před pečovatelským domem slovácká kapela Sobuláci. Členky klubu důchodců k této příležitosti napekly spoustu výborných koláčů, které nabízely v publiku. Dopoledne proběhlo ještě na radnici vítání zástupců orchestrů a mažoretkových souborů. Zároveň pan starosta ocenil a poděkoval 5 lidem, kteří se podíleli a podílí na festivalech. Byl to pan Jaroslav Bílý jako zakladatel festivalu, který zároveň získal ocenění za dlouhodobou organizaci, pan Josef Kejík za organizaci 14 festivalů, paní Jana Šilhanová za organizaci 20 festivalů, pan Ivan Dolejší za práci v programové komisi festivalu a stávající dirigent dechové harmonie pan magistr Jiří Lhocký taktéž za práci v programové komisi. Ve 14 hodin vyšel z Ostrovní ulice slavnostní průvod. Orchestry vyhrávaly a mažoretky předváděly své umění, neboť během průvodu již komise hodnotila. Po průvodu se všichni seřadili na Novém náměstí, kde proběhlo slavnostní zahájení FEDA. Pan starosta všechny ještě jednou přivítal a promluvil o festivalu, poté zazněla česká hymna a pak všechny orchestry, 11 tuzemských a 5 zahraničních, zahrály společnou skladbu, při níž se rozpohybovalo všech 10 mažoretkových souborů. Myslím, že ani nemusím říkat, že dívky v této fázi doprovází velký dechový orchestr Vojenské konzervatoře. Thank you.
rakouské přátelé hasičského sportu. V sobotu 17. června proběhl 16. ročník soutěže hasičských družstev v požárním útoku o pohár města Štětí. V 8 hodin přivítal pan starosta velitele a v 9 vše na fotbalovém hřišti vypuklo. Soutěže se zúčastnilo 20 mužstev, z toho 5 ženských, 2 mužstva veteránů, což jsou muži na 40 let, a jedno zahraniční rakouské. A v čem soutěž spočívala? Každé družstvo si postavilo základnu a pak muselo po startu rozvést hadice a na terč nastříkat 10 litrů vody, a to v nejkratším časovém úseku. Prvenství a pohár si odvezli muži i ženy z Hrobec. Hrobečtí muži byli vítězové i v loni a postupují do kraje. Štětí muži obsadili 9. a ženy 5. příčku. Ženské mužstvo mělo premiéru. Jak si postěžoval starosta dobrovolných hasičů, pan Vlastimil Sudek, pořád je málo sil a hasičů ve Štětí, i když mají téměř 130-letou tradici, ubývá. Dnešní zprávy jsou u konce. Známky ve školách už jsou rozdané a dětem začínají vytoužené prázdniny. Přeji vám krásné počasí a užijte si je ve zdraví. A s vámi ostatními se těším za 14 dní na viděnou.